Tak, v dnešní hodině nás čeká takové závěrečné opakování pravděpodobností. Když se podíváte na nadpis té prezentace, která je tady připravená, tak jedna věc je tam trošičku jinak oproti těm příkladům, které jsme dělali doposud. Takže v čem se to bude lišit, ta dnešní hodina? Budeme to počítat a budeme odhadovat. Máš skoro pravdu. Budeme odhadovat, ale budeme i počítat, jo? Abychom si ty naše odhady potom případně nějakým způsobem potvrdili. Budeme potřebovat mobilní telefony, takže mobilní telefony si připravte. Můžete si rovnou načíst tady ten QR kód, který tady vidíte. Měli byste se dostat do Mentimetru, pokud se to povede, a na tom Mentimetru potom můžete průběžně sledovat všechno to, co já tady budu prezentovat, tak budete mít i před sebou na mobilu. A samozřejmě ty mobily potom budeme používat na to, abyste hlasovali. Tak, koukám, objevily se zásadní funkci Mentimetru. To znamená, že se tady dá lajkovat, ano, dá se všechno. Tak, pojďme na to rovnou, když jste to takhle hezky objevili. Pojďme se dohodnout, že ty otazníčky celkem logicky budete využívat ve chvíli, kdy nebudete vědět. To znamená, jestliže u nějakého příkladu si absolutně nebudete vědět rady, budete dávat otazníčky, já uvidím, většina třídy si neví rady, dá mi to nějakou zpětnou vazbu. Kočičku, prosím vás, kdo tady jako dává kočičky, tak mi dává najevo, že už má hotovo, což je překvapivé, protože jsme ještě nezačali. Takže to si nechte potom a ve chvíli, kdy teda dopočítáte, tak tam můžete dát kočičky, jakože už máte hotovo. No a lajky, tak to je snad celkem jasný. Každý z vás může mít zvolený jenom jeden ten status, to znamená, pokud nějakým způsobem označíte otazníček, nevím vůbec co s tím, a za chviličku si to rozmyslíte a uvidíte, aha, už vím, a začnete řešit, tak mi dejte kočičku, že už prostě na tom pracujete nějakým způsobem, nebo že máte lépe řečeno hotovo. Ty lajky, to je takový, jako že už na tom pracujete, že to je dobrý, víte co a jak, jo? Takže v současné době pořád tady vidím nějaký kočičky, že mají hotovo, pořád mi to nesouhlasí. Tak, všem se podařilo dostat se do Mentimetru. Kalkulačky připraveny, sešity připraveny, tušky, nic jiného potřebovat nebudete v dnešní hodině. Takže pokud jste se všichni dokázali přihlásit, pojďme hnedka na první příklad. Takže poprosím první úlohu. Takže první příklad je takový podobný těm, které už jsme mnohokrát řešili. Máme osudí, ve kterém je 200 losů. Z těch 200 losů je 10 losů výherní. Takže vidíme, že je to horší, než byla vaše tombola na plese poslední. A ptáme se, jaká je pravděpodobnost toho, že získáte alespoň jednu výhru, když si koupíte 10 losů. Tak, co já po vás budu chtít? Já po vás budu chtít, abyste si do toho sešitu teď poznamenali první příklad a napsali si tam nějaký váš odhad k tomu příkladu, který tady vidíte. To znamená nějaký váš odhad. Opravdu nemusíte nic počítat, jenom se nad tím zamyslete a řekněte si a zapište si hlavně, jakou pravděpodobnost si myslíte, že tady vypočítáte. Tak, pokud máte rozmyšleno a zapsáno, tak teď si můžete pustit do hlasování to své číslo, můžete označit na mobilu a můžete ho odeslat. Takže máte tam nahoře ještě zopakováno to zadání. Tak stále tady vidím jenom 5 typů. Kolik vás vůbec je? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tak ještě nám zbývají asi 3 typující. A s tím někdo problém technický, že tam pořád vidím 3 chybí. 2. Kdo ještě nehlasoval? Tak, teď tam vidím konečně všechny. Výborně, takže máte odhlasováno, máte zapsáno svůj tip. No a teďkon vám dám chviličku času na to, abyste si rozmysleli, jak byste to teda řešili. Takže zkuste počítat. No a potom srovnáme ten výsledek s těmi vašimi tipy. Takže tady máte ještě jedno zadání.
A icon budeme řešit standardně, tak jak jsme vždycky počítali. No vím, ale vlastně Je tamhle. No, vypadá to dobře. No. Ten jmenovatel je dobře. No a v čitateli jako vždycky počet těch příznivých výsledků. No. Takže jmenovatel to máš dobře, počet všech možných. No a jenom zjistit, jak spočítat ten počet těch příznivých. Tak, můžeme. Co jsem tak prošel, sice tamhle moc teda informací nemám od většiny z vás, ale co jsem tak viděl, tak většinou nemáte problém s tím rozhodnout se, co máte použít. To znamená, jestli variace, kombinace, permutace. Takže do čeho jste si pustili? Variace, kombinace, permutace, variace s opakováním. Co využíváme? Vašku? Kombinace. Určitě kombinace. Proč kombinace? Protože to je, prostě, je to nezáleží na pořadí. Tak, nezáleží na pořadí výběru těch výherních losů, že je úplně jedno, v jakém pořadí je vybereme. Takže jedná se evidentně o kombinace. Pravděpodobnost toho jevu se bude počítat jako teda nějaký podíl, tak jak jsme zvyklí, a ve jmenovateli bude teda počet všech možných výsledků. Tak kdo mi řekne, jak vypočítáme pomocí nějakého kombinačního čísla zapsáno počet těch příznivých výsledků danému jevu. Tak někdo jiný kromě Vaška? Niky? 200 na 10. 200 na 10. Tak, 200 množství všech losů, že jo, 10 z nich vybíráme, není problém. Tak, co bude v čitateli? To je vždycky těžší, že jo, vypočítat toho čitatele, takže jaké kombinační číslo se objeví v čitateli? Tak, Jirko? My si to můžeme představit jako, že vlastně že my se ptáme na alespoň jednu výhru. Ano, výborně. Takže můžeme spíš vyřadit všechny možnosti, kdy nevyhrajeme. Jasně. A to odečtem od... Perfektní, takže co já bych tady vlastně měl teď udělat? No, jakoby... Mám tam nechat to pravděpodobnost toho jevu A, nebo ne? A doplněk. Tak, jasně, doplněk my tomu říkáme, v pravděpodobnosti tomu říkáme jak? Doplňkový jev. Doplňkový jev, opačný jev tomu říkáme, ale je to jedno, všichni víme, co tím myslíme. Takže ano, perfektní, bude opravdu mnohem výhodnější počítat pravděpodobnost toho opačného jevu. Proč to bude výhodnější? No, protože kdybychom to počítali přímo, tak co všechno musíme spočítat? Co to znamená alespoň jeden? Kolik bych tam mohlo být? Díky. Tak 1 až 10, že to se nám samozřejmě počítat nechce, takže rozhodně lepší je tady to. Tak, my se podíváme asi přímo na postup, protože jsem viděl, že mnozí z vás už mají vypočítáno, takže můžeme se podívat. Takže přesně tak, jak jste říkali, využijeme ten vzoreček, který jsme se učili někdy před minulou hodinu, že pravděpodobnost nějakého jevu můžeme vypočítat tak, že od jedničky odečteme pravděpodobnost toho jevu opačného. Vypočítáme si opravdu nejprve ten opačný jev. No a vydělíme tím, co se tam správně určili toho jmenovatele, to znamená tím 200 na 10. Tak, výsledky jsem tady viděl už celkem dobře. Takže pravděpodobnost toho, že vyhrajeme alespoň jednu výhru, tak je docela solidní, když se na to podíváte, 41%, to není úplně špatný.
Jak to, že je docela takhle vysoká, to se možná, no vlastně uvidíme, podíváme se, jak jste hlasovali. Třeba se pletu. Takže můžeme si tam klidně dát i to, kde teda je ta správná pozice té hodnoty 41, to čekáme někde tady, ano, správně. Takže někdo tady víceméně snad ani neodhadoval, ten si to snad předem spočítal, takže to chválím, perfektní odhad. Ale jinak vidíte, že se skutečně, tak jak jsem čekal trošku já, typovali mnohem menší hodnoty. Jak to, že ta hodnota je relativně takhle vysoká? Proč myslíte, že vás to zmátlo? On se to skrývá v tom slovíčku alespoň. Ono to alespoň v sobě skrývá spoustu možností, které můžou nastat. Je to 1 výhra, nebo 2, nebo 3, nebo 4, nebo až těch 10. Jo? Čili možná proto jste typovali teda mnohem menší hodnotu, než teda ve skutečnosti nastala. Takže jo, dobrý. Prosím vás, správný výsledek. Máte tam svůj odhad zapsaný. Pokud se lišíte od tady toho čísla 41% plus minus 3, to znamená, řekněme, od nějakých 38 do nějakých 44, tak si to započtěte jako, že jste správně odhadli. Takže kdo odhadnul správně, udělá si tam nějakým způsobem, si to zapíše prostě. Tak, pojďme jako na druhý příklad. Niky? Tak ještě chviličku to tam vrátíme, poprosím. Ne, ten postup řešení asi, myslím, Niky. Tak, ano. Tohle? Tak ještě chviličku to tam necháme. No a my se za chviličku pustíme do druhého příkladu, který bude podobný. Tak já vlastně už dopředu můžu prozradit, v čem bude spočívat. To zadání zůstane de facto stejné. To znamená, budeme opět vybírat ze stejného množství těch 200 losů, zase tam bude těch 10 výherních, ale my se jako rozhodneme, že si jich nekoupíme 10, že to je málo, ale koupíme si jich rovnou 20. Tak, můžeme? Takže ještě jednou, příklad B, zase 200 losů posudí, 10 z nich opět vyhrává, to se nemění. Ovšem místo toho, abychom si koupili 10, tak ten počet tentokrát zdvojnásobíme. No a váš úkol je zase stejný jako předtím, to znamená rozmyslete si, jak se asi změní ta pravděpodobnost těch 41%, co jsme tam měli předtím, když koupíme dvojnásobný počet losů. Tak, a jakmile budete mít rozmyšleno, tak se můžeme zase pustit do hlasování. Takže než budeme počítat, tak zase tipněte si všichni, jak se změní pravděpodobnost, když koupím dvojnásobný počet losů. A ještě 3 hlasy, 3 tipy. Naslasuj to. Tak, na tebe. Takže ho natypováno máme a můžeme se přesunout k vlastnímu řešení, takže zase nechám to chviličku na vás. Teď už máte trošku nápovědu z toho Ačka, takže to by to mělo být rychlejší, puste se do toho. Jo, proč nepokračuješ tady? Za chvilku šetřím místo. Ty jenom já tam nevidím. Jo, nějaký.
Takže zase, jenom abyste nezapomněli potom na konci, máte určitě poznamenáno na ten svůj teda odhad. No a teda porovnáme s tím, co vám vyjde. Takže vidím, že většina z vás už má hotovo, než si ukážeme tak jenom, co se změnilo v tom zlomku. Jestliže se tady zase budeme bavit o tom opačném jevu, protože samozřejmě víme, že se to počítá stejně, tak co se změnilo v těch kombinačních číslech? Co naopak zůstalo stejné a co se změnilo? Tak někdo jiný nechce zase, ať nejsou pořád jenom kluci. Terko, věděl bys? No, spodní část kombinačního čísla. Jo? Takže ještě jednou. Nebo myslíš jmenovatel toho zlomku, teď nevím, co myslíš. Tak dobře, takže kombinační číslo, takže co se tam změnilo? 200 na 20. 20. Takže místo desítky tam máme tu 20. No a v tom čitateli? Jo, a tady to já mám na mysli tu pravděpodobnost toho opačného jevu, jo? Takže já nevím, jestli jsme to začali B, nebo jak to tam bylo, to nevím. Nebo Ačko, teď nevím. Takže ještě jednou ten doplňkový jev prostě, opačný. Ještě jednou neslyšel. 190 na 20. Tak jo, takže ještě jednou změnil se pouze počet, jak ten výpočet zůstává úplně stejný. A zase teda, jestliže chceme pravděpodobnost toho původního jevu, můžeme se podívat ostatně tady na postup, tak Bčko jsme tam používali, ano. Takže dostáváme nějakých, kolik to je, 33,9%. Takže víte, jak jste se trefili, no a uděláme to zase úplně stejně, to znamená, dopočteme 1 minus pravděpodobnost toho jevu B s čarou a dostáváme přibližně nějakých 66%. Tak, stejně jako předtím, kdo se trefil do rozmezí, řekněme plus minus 3% od toho hodnoty těch 66 myšleno, to znamená, dejme to od nějakých 63 do nějakých 69. Tak, kdo se trefil v tomto rozmezí, tak si to uzná jako správný typ, kdo ne, tak bohužel. Tak, jak se typovali? Tak, nikdo tam nedal žádný úplný nesmysl, který jsem občas taky viděl, to znamená, že by ta pravděpodobnost byla, nedej bože, menší, než byla předtím, že když si koupíme více losů, tak je dobré, že máme větší šanci vyhrát. Tady mi přijde, nevím, jestli se k tomu typu někdo přizná. Víte někdo, či je tady ten typ? Předpokládám, že to je něco kolem 80. Tak, Vašku, řekneš nám, jak jsi k němu dospěl, k tomu typu? Neřekneš. Já ti rozumím. Byl to naprostý typ. Tak, takže byl to naprostý typ. Takže ostatně tak jste to měli dělat, že jenom typovat. Proč se na to ptám? Proč se ptám zrovna na tu 80? Proč mě to zajímá? Tak, jasně. To znamená, předpokládám, že by mohl být někdo, vy jste to evidentně nebyli, chválím, že by se mohl někdo nachytat a říct si, no tak když si koupím 2x tolik losů, tak je přece dvojnásobná šance, že taky vyhraju. Dokázal by mi prostě vás tady tu myšlenku někdo velmi rychle vyvrátit, že takhle uvažovat nemůžu? Tady ten výsledek by mi to úplně nevyvrátil. To znamená, kdyby mi tam někdo napsal 82%, tak řeknu, no tak jako možný to je. Tak já třeba, kdyby si koupil plásnu 100 lístků. Čili kolika násobek? A to by byl přímo 10 násobek. Jasně, čili kdyby koupil 10 násobek. Taky 400%, což by jako znamená jasnou garanci výhry. Jasně. Takže on by stačil, nemusíme ani do 10 násobků, na to vyvrácení by nám stačilo úplně v klidu. Kolika násobek? Trojnásobek, jo? Kdybychom vzali už jenom trojnásobek a uvažovali touhletou metodou, tak bychom jasně vyvrátili, že takhle to prostě počítat nejde, protože bychom se dostali vysoko nad 100%. Takže jo, chválím, nikdo z vás, nebo téměř nikdo z vás tady ty čísla nedával, naopak trefovali jste se docela přesně. Takže jenom ještě jednou nezapomeňte se podívat a zapsat si, jestli máte dobře nebo ne. Takže máme za sebou první příklad, no a podíváme se na zadání druhého příkladu, který bude trošičku v něčem netradiční, zase, jestli poznáte teda v čem. Takže ke zkoušce je zadáno 10 otázek, studenti si vylosují 2. Zkoušku uděláte, pokud obě budete umět. Takže vylosujete si 2, ale musíte obě umět, abyste tu zkoušku zvládli. No a na zkoušku se chystá taky Lojza. Lojza je tak trošku flink a nechce se rozhodně předřít. Říká si, mně by stačilo, když se naučím tak, abych měl aspoň 50% šanci, že tu zkoušku udělám. No, otázka je, kolik otázek se musí Lojza naučit, aby měla aspoň tu 50% šanci, že zkoušku zvládne. Takže zase rozmyslete si, kolik si myslíte,
že by vám stačilo z těch 10 otázek se naučit, abyste měli aspoň 50% šanci, že za těch daných podmínek zkoušku uděláte. Tak to je něco, co se může hodit, že jo, takovéhle úvahy. Tak uvidíme, jestli se vyplatí riskovat, nebo ne. Tak ještě 35 mi chybí. Poprosím nějak co nejrychleji doplnit. No a zase, svůj tip si zapište do sešitu, jo? Takže máte tam někde prostor, tak si zapište, kolik si myslíte, že stačí. Tak, poslední tipér. Tak, než se pustíme do řešení, nebo než vy se pustíte do řešení tady té úlohy, tak se jenom zeptám, v čem je tahle úloha trošku jiná, než ty, které jsme doposud počítali? Vidíte tam nějaký rozdíl? Vidíte? Tak Vašku, co tam vidíš za... No tak máme danou šanci a musíme k ní odhadnout počet vlastně. Tak, perfektní. Takže ještě jednou, my jsme většinou počítali to, že zadání znělo, spočtěte pravděpodobnost nějakého jevu. Tentokrát já tu pravděpodobnost víceméně znám, ona je zadaná. Co teda nevím? No nevím, mohlo to v té otázce přímo zaznít, nevím. Počet těch otázek. Takže ta neznámá je úplně někde jinde, než jsme byli doposud zvyklí. Takže schválně si s tím poradíte. Já budu koukat, jestli vám to jde. Kdyby vám to nešlo, tak to zkusíme řešit společně na tabuli. Takže pusťte se do řešení. Tak, jenom prosím vás, jenom chviličku. Někteří zapomínáte na tohleto slovo. Jo, počítáte to celkem dobře, a jenom někteří ignorujete to alespoň. Co tím myslím? Co to bude znamenat v těch zápisech, které tam máte v sešitech? Že použiju tu cílenou celý počet nebo vyšší. Tak, čili nebude to rovnice, bude to tentokrát nerovnice. Takže řešíme nerovnici. Tak, chce někdo napsat tu nerovnici na tabuli pro ostatní? Já jsem viděl, že mnozí z vás už mají docela dobře. Trošku bojujete některý s tím čitatelem, s tím vám když tak poradíme. Máme dobrovolníka k tabuli? Co nechceš nám to jít napsat na tabuli? Vypadá to hezky. Tak pojď jenom nám zapíšeš tu nerovnici a někdo další potom zkusí třeba počítat. Tam to si když tak smáš. Tam máš místo.
Tak dobrý, může se posadit. Tak, chtěl by to něco trošičku poupravit v tom zápise? Je tam něco, s čím úplně nesouhlasíte třeba, nebo co jste tam trošku změnili? Tak, určitě jo. Abychom nemuseli najednou počítat s procenty, aby jsme počítali normálně s čísly, tak určitě by se nám hodilo více zapsat tu pravděpodobnost desetiným číslem. Takže to je jedna věc. A ještě jedna věc se mi tam úplně nelíbí. Taková formalita, ale není to hezký. No jasně, máme tady to, rovná se a najednou tady, že jo, zatím máme takový nepřehledný zápis. Čili ano, počítáme nějakou pravděpodobnost, já je to tady psát nebudu, tady by bylo rovná se tady nějaká nerovnost, takže necháme to jenom ve formě té nerovnice. Tak a úplně poslední věc, ale to je fakt jenom detail, co bude řešením? Co bude řešením? Nechci konkrétní hodnotu, ale řešením bude co? To jo, to mi říkáš, jak se k tomu dostaneme, mě jde o to spíš jakoby... Víš, co myslím tou otázku? Tak, přesně tak. Výsledkem bude přirozené číslo. My jsme většinou zvyklí přirozená čísla, když víme, že počítáme v přirozených číslech, tak je většinou začíme. Řešení té naší úlohy. Jo, té úlohy. Neříkám té nerovnice, i když tam taky budou nějaká přirozená čísla určitě, ale řešení té úlohy bude přirozené číslo. Když teda očekáváte, že řešení bude přirozené číslo, může tam být n, ale klidně tam to x nechte, jo? Tady to není zase tak velký problém. Takže jo, máme perfektně sestaveno. To x ještě jednou mi vlastně reprezentuje ten počet otázek, který já chci zjistit. Tak, zkuste upravit. Za chviličku někdo z vás může k tabuli, může vám to napsat. Takže rozepište do faktoriálu, upravte na co nejjednodušší tvar. Vašek už říkal, že má kvadratickou rovnici, ty už máš upravené případně? Nemáš ještě. Jo. Já si právě říkal, že tam něco chybí. Kde se to vzalo? Taky. Můžu poprosit? Klidně si budeme sešit, jenom přepsat na tabuli. Pokud možno čitelně, ať to přečtu. Takže pojďme se podívat na jednu z možností, jak vyřešit tady tu úlohu a potom zkusíme vymyslet třeba ještě nějaký jiný způsob. Přičemž tady ten je ale třeba vám bude vyhovovat i ten druhý. Bylo by to fajn, takže pro ostatní, co tam počítáme, co tam upravujeme. No tak já si akorát stanovu pravděpodobnost jako symbolicky, ne číslem, protože to stejně jako dosadíme. Jasně, můžeme si takhle. Takže si akorát reprezentujeme to kombinační číslo v čekateli, jako v tom rozepsaném tvaru. Takže akorát rozepišeme definici. Jasně, rozepíšeme prostě jenom podle definice kombinačního čísla, rozumím. A pozor, ten jmenovatel. Jo. Tak, dobrý. Což tady se nám vykrátí vždy
ty dva faktoriály, Ano. takže nám zbyde tam, no. To není úplně krásný nápis, no, ale což tam vyjde, což tohle rovnou můžeme zkrátit. Je to menší nebo rovno, jo? Jo, je to Dobrý. takový pantograf spíš. Tak, dobrý. Což x faktoriál lomeno x minus b faktoriál, to můžeme rovnou zkrátit na x krát x minus 1. Ano. Lomeno a tohle je 10 lomeno 8. 10 faktoriál lomeno 8 faktoriál, což víme, že je 90, nebo 10 krát 9, což je 90. Ano. Takže pro zkrácení záklesa z tady mám něco takhle. A takže pak akorát přesuneme to 90 takovou na druhou stranu. Násobíme ji podobnou, takže to je jako děláme dvojkou. 90 dělám na 2, to je 45. Ano. No a to je vlastně všechno. Dobrý, takže já tě poprosím, klidně to nech v tomhletom stavu. No a teď máme nějaké možnosti, co s tím udělat. Jirka, Vašek a ještě někteří, kteří jsem viděl, pokračovali dál, takže si spočítali kořeny dané kvadratické rovnice, to znamená, udělali z toho rovnici, spočítali ty kořeny. Máte někdo ještě vypočítané ty kořeny? Kromě kluků? Nikdo další? Vašku, kolik vyšly ty kořeny? 7,23 a ten druhý jsem nepočítal. Takže ještě jednou nějaký 7,23, jo, přibližně. A ten druhý byl nějaký minus 6, něco, ono je to celkem jedno, ostatně tamhle to možná budeme mít přesněji napsané. To ještě není ono, ještě to tam bude. Jo, tady je to. Takže ještě jednou, kdo chce přesnou hodnotu, tak N1 je přibližně nějakých, nebo v vašem případě třeba X1 7,227, ten druhý kořen je nějaký záporný. Tak, proč si vůbec nepočítal ten druhý, to je jasný. Proč nepočítal ten druhý, Vojto? Protože je záporný číslo a my počítáme počet otázek, takže to nedává smysl, je jasný. No a ten druhý kořen, co s ním? Takže je to počet otázek, který hledáme tohleto. Klárko, je to počet, který hledáme 7,227. Jestli ještě jednou tady to už je odpověď na naši otázku, to znamená, kolik otázek se musí naučit. 7,227 otázky. Takže aby jeho šance vyhrát byla alespoň 50%, kolik otázek se musí tedy naučit? No logicky ne tohleto, ale nejbližší, vyšší přirozené číslo, čili musí se naučit celkem 8 otázek. Takže 8 otázek, abyste měli aspoň 50% šanci, že uspějete. No, to není úplně žádná sláva, že jo? Takže 8 otázek, no a my se podíváme zase na to, jak jste hlasovali a zase si porovnáte svoje tipy s tím, co tady bylo. Takže správnou odpověď 8. Tentokrát si započítejte správnou odpověď pouze tehdy, když trefíte přesně to číslo 8. Jo? Takže pokud máte přesně 8, jakože někdo z vás to má, ale není vás mnoho, spíše jste typovali, že vám stačí méně. Jste moc velký optimisti, nemuselo by se vám to vyplatit v takových případech. Tak, dobrá, takže pojďme ještě chviličku zpátky na to řešení. Poprosím, jenom se vrátit. Já jsem vám říkal, že tady ano, to je přesně ono. Tamto, to je ono. A my jsme to řešili takhle. Udělali jsme si kvadratickou nerovnici, spočítali jsme její kořeny, nějakým způsobem bychom si to třeba přes parabolu mohli znázornit a tak dále. Poměrně složitá věc. Nešlo by to ještě nějak jednodušeji tady z toho zápisu? Zjistit tu 8. Dokážete z tohohle zápisu, bez nějakého počítání diskriminantů a všeho možného, zjistit, že správná odpověď je skutečně těch 8. Jo, Jirko? V podstatě se ptáme, jakoby dvě čísla musíme vynásobit, které jsou od sebe jako jedna vzdálený. Perfektní. Aby součin byl větší. A ještě k tomu, jaká čísla teda? Pojďme přirozená. Takže, co stačí udělat? Stačí postupně typovat, dosazovat. Takže začneme někde nějak rozumně. Od čeho asi má smysl začít logicky? Od jakého nejmenšího čísla? Kdyby byl hodně velký optimista teda. Jo, ale logicky, jako myslím, teoreticky, od kterého to má smysl. Prakticky samozřejmě bych taky začal spíš výše, jo, ale teoreticky, kde můžu začít? Od jedničky? Od jedničky můžu začít dosazovat?
No můžu, teoreticky můžu, jo, ale asi to nedává moc smysl. Proč to nedává smysl? No, protože abych uspěl u zkoušky, tak potřebuju 2 otázky, že jo? Takže jedna mi určitě stačit nebude. A od té 2 to můžu zkoušet. Máte pravdu, že bych taky začal výše. Takže když jedu 7 otázek, zkusím 7 x 6, 42, to nestačí, abych vyřešil tuhle rovnici. 8 x 7, to už je v pořádku, jo? Takže opravdu těch 8 je nutné minimum na to, abych měl aspoň 50% šanci. Dobře, pojďme dále. Abych měl aspoň 50% šanci uspět, potřebuju se teda naučit 8 otázek. Co když ten Lojza si řekne, tak já se naučím ještě o 1 otázku navíc. Naučím se jich 9. Takže zase, prosím vás, chci vědět, jak si myslíte, že stoupne ta jeho šance, na kolik procent vystoupá, když si jich naučí těch otázek. 9 z těch 10. Takže zase napište si, typněte si, ale nezapomeňte odhlasovat. Takže aby měl aspoň 50% šanci uspět, potřebuje 8 otázek, no a když se jich naučí 9, tak nějak zroste ta šance. Tak 9, ještě 2 hlasy. Pojďte. Kdo nemám odhlasováno, tak rychle klikne. Poslední. Tak poslední ty, prosím. Tak, fajn. Takže máme natypováno, tahle ta úloha už je zase, dá se říct, tradičnější. To znamená, ptáme se zase na nějakou pravděpodobnost jevu, tak jak jsme to řešili mockrát. Navíc už víme vlastně, jak to počítat, takže nadiktujte mi jenom rychle, co byste kam dosadili. Tak, Honzo. Tak, výborně. Takže jediné, co se změní, je, že x vlastně známe v tomhle případě, čili máme 9 na 2, lomeno 10 na 2 rovná se pravděpodobnost toho našeho jevu. Co tam máme? Nemáme to označený. Ne, já vím, ten jev. B, dejme tomu, to je jedno. Tak jo, takže 80%, tady už asi nemá smysl počítat, jenom by se naťukali do kalkulaček. Ten postup se řekli správně. Takže 80%. Tak, co dáme? Jakou dáme toleranci tady? Ne, 5 je moc. Dáme zase ty 3. Dáme 77. 77 dáme až 83. Tak, kdo má, tak si označí jako správnou odpověď. Takže 4. otázka, 4. vaše odpověď. 4. tip. Takže to máme Lojzu a jeho přípravu na zkoušku. Vidíme, že těch 9 otázek, to už se vyplatí naučit se tu 10. z mého pohledu. Jo? 80% mi pořád nepřijde úplně přesvědčivý. Tak, pojďme na poslední úlohu. Tak normálně by to byla úloha jak dělaná pro naši třídu. V dnešním počtu úplně ne. Takže představme si, že máme třídu s 23 studenty a ptáme se, jaká je pravděpodobnost, že se v té třídě objeví 2 studenti, které mají stejné datum narození. Prosím vás, abychom si zjednodušili situaci. Budeme ignorovat to, že někdo by mohl mít narození na přestupný rok 29. února. Jo? Berme to jako, že nic takového neexistuje. Takže pro jednoduchost výpočtu tohle budeme ignorovat. Takže jaká si myslíte, že v takhle početné třídě de facto víceméně odpovídající počtu naší třídy, tak jaká je šance, že tam 2 lidi mají datum ve stejné narození? Tipněte si, zapište si ty a pošlete nám ho. No. Ty mění otázky, jak jsme počítali s tou pravděpodobností. Ano. Na cestu to bude chtít rozepsat tou kvadratickou rovnici. Kdyby to bylo v testu?
řešit jakkoliv. Když Jo, jsem jakkoliv. to typnu za 2 vteřiny, že to bude 7, to je málo, tak 8 a vyšlo mi to. Chtěl by to nějakým způsobem vysvětlit, ten postup. To znamená třeba pomocí paraboly nebo něčeho takového. Aspoň abych to tam viděl, ne aby to bylo jenom čistý typ, to ne. Ale když už se dostaneš ke kvadratický nerovnici, tak už věřím, že bys to dal. N a N minus 1, to pak už může být. To už fakt může být. Tam můžete, jo, tam už bych ty typování určitě uznal. Tam to dává smysl. Tak, máme natypováno, nemáme, prosím vás, poslední dva, pojďme rychle. Tak, máme natypováno. Tak, pojďme, tady si zobrazíme rovnou výsledek, nenechám vás to počítat, protože ten výpočet je poměrně složitý a zdlouhavý. Takže je to přes 50%. A pojďme si vysvětlit aspoň jeden ze způsobů, jak se k tomu výsledku dá dojít. A když se podíváte tam na ten horní řádek, tak máme nějakého prvního studenta a samozřejmě zase budeme to řešit tím způsobem, který je jednodušší. To znamená přes ten opačný jev. Mnohem jednodušší pro mě spočítat, že ani jakoby jeden takový, nebo jedna dvojice tam není. Když se na to podíváme, tak ten první student je mi úplně jedno, kdy má narozeniny. Čili z těch 365 dnů, ať si vybere, jaký chce pro ty jeho narozeniny. Ten druhý chceme, aby měl narozeniny v jiný den. Takže z těch 365 má pouze 364 nabídku. No a takhle to jde dál a dál, až k tomu 23. studentovi. No a protože ten druhý má ten čítatel o 1 menší, ten třetí má o 2 menší, tak ten 23. v tom pořadí má o 22 menší, čili to bude končit tím čitatelem 343. No a kombinatorické pravidlo součinu vynásobíme a skutečně to vychází tak, jak to vychází, čili přes 50%. Takže zase, typování, tady budu hodný, dám vám od nějakých 45 do 55 správně. Tak, pojďme se podívat. No jo, někdo to trefil, výborně. Můžu se zeptat, je tady někdo, kdo to trefil a zná to, tu úlohu? Jo. Tak jo, takže já jsem si to tak trošku myslel, že to bude tímhle. A té úloze se říká narozeninový paradox, i když to de facto žádný paradox není, je to prostě jenom nečekaný výsledek. A skutečně je to teda takhle velká hodnota. Tak, pojďme se podívat, jak to je třeba tady u kolegů na gymnáziu Jateční. Jenom velmi rychle. A na gymnáziu Jateční, prosím vás, poprosím tu tabulku rovnou. Nebudem. A podíváme se, že u kolegů je to dokonce tak, že ze 24 tříd, které tam mají, tak hnedka 17 tříd je takových, kde tady to je splněno. A to se nepočítají dvojčata. Jo? Čili dvojčata jsou z toho vyloučeny, protože tam je to trošku nefér, tam to není úplně náhodný jev, tak jsou je vyloučili. No a k tomu jsou ještě 3 třídy, ve kterých to díky těm dvojčatům jen tak mimochodem platí. Jo? Takže opravdu pouze v těch 4 třídách se tam nestalo to, že by měli narozeniny ve stejný den. Takže narozeninový paradox. No a já přejdu k závěru. No a jenom teda velmi rychlé shrnutí té hodiny. Je něco, co vás na té hodině překvapilo? Něco, co bylo jakoby výsledkově zajímavé, něco, kde se opravdu nečekali ten výsledek? Ten poslední, že jo. Ano, bývá to tak tradiční, že kdo to nezná, jo, tak je velmi překvapen tím, že ta pravděpodobnost je takhle strašně vysoká. Opravdu člověk si řekne 365 dnů, to je strašně moc, jako kam se trefovat. A přitom je to fakt kolem 50% ta šance. A to je jenom 23 členná třída. Vemte si, že ty třídy mají normálně u nás třeba 32 dětí, tam ta šance je ještě mnohem větší, mohli bychom si spočítat někdy v budoucnu. Tak, jak se nám dařilo v odhadech? Prosím vás, rychle, stoupnout. Tak, typovali jsme pokud si pamatuju 4 výsledky. Tak, kdo trefil všechny 4, ne, začneme od jednoho, že jo? Kdo netrefil nic, tak si sedne. Dobře. Kdo trefil jenom jeden, si sedne. Výborně. Kdo trefil, kde jsme skončili, jenom jeden. Tak kdo trefil 2, si sedne. Pak jsou si sedli všichni, takže, nebo Honza? Tak to jo. Takže prosím vás, závěrem, k čemu to bylo dobrý, ten závěr by měl být takový, že při počítání pravděpodobnosti, a já už jsem o to ale říkal mnohokrát, opatrně, ty odhady bývají velmi často dost nepřesné a trefit správný výsledek pravděpodobnosti se fakt jako nevyplácí odhadem, lepší je počítat, takže používejte vzorečky. Takže odhadování skutečně v tomhle směru je strašně těžká věc. Tak já vám děkuju. Toť vše.
Děkuji.